Jsme na Praze 5 u Smíchovského nádraží. Pod námi vede železniční tráť linek S6 a S7. Tudy se dostaneme k výtopně z Líchov a k Meat Factory. A touto ulicí podal tramvové tratě k zastávce Lihovar. Tento úsek tramvové trati zde vzniknul už v roce 1927. Sice tehdy byly problémy s tíhou tramvají na mostě, ale znamená to, že ta zastávka stará už 90 let. A přitom nejsme v nějak zajímavé oblasti, od všeho okolí nás odděluje buď vlaková trať nebo Vltava a všechna prázdná místa jsou vyplněna jenom křovím. Jedinou výraznou stavbou je samozřejmě původní Lihovar, ten už tu při zřízení zastávky z Líchov Lihovar stál a také se podle něj to místo jmenuje. Otázka ale je, jestli to tak bude ještě dlouho, továrna je už 15 let opuštěná a sice je prohlášená za kulturní památku, ale to ještě nutně neznamená, že nespadne. Je tu jistá šance, že se to opraví a vznikne tu umělecko-průmyslové centrum, ale to slibuje městská část taky už 15 let a zatím se to k tomu neví, spíš to vypadá na nějaké byty. Ale ať už je okolí jakékoliv, vždy zastávka sloužila jako významný přestupní bod. Dnešní tramvová nástupiště jsou u sebe na těsném konci ulice na Zlíchově. Stejně jako celá trať v tomto úseku jsou docela staré a ošklivé a bez vybavení. Když půjdeme dál po tramvové trati ulicí Nádražní, dojdeme do míst, kde se před určitou dobou křížila s vlakovou vlečkou do areálu Lihovaru. Dnes už bohužel bez zbytku. Tam ale nikdo normální nepůjde, jediná logická pěší trasa je na trojúhelníkové křižovatce třetím směrem, kde mineme přechod a dostaneme se na autobusovou zastávku. Zajímavé nástupiště ve směru z Prahy, celý autobusový pruh je totiž oddělen od vedlejšího skleněným zábradlím. A to je to nástupiště opravdu dlouhé, má asi 70 metrů, což vychází na 3 kloubové autobusy najednou. Problém ovšem nastane, pokud by chtěli ty autobusy vjet v jiném pořadí, než přijali, to samozřejmě díky té stěně uprostřed silnice nejde. Pokud se pak stane, že dostane autobus poruchu, nástupiště cestující musí chodit nastupovat až daleko k přechodu. Zároveň také nastane zmatek, pokud přejede více autobusů a cestující pak chodí daleko a pomalu do zadní části. Otázka ale je, jak jinak by se dalo nástupiště pro 17 linek vyřešit. Opačné nástupiště už zábradlí nemá, aby se průjezd autobusům ještě zjednodušil, je v tomto směru zakázán vjezd obyčejných aut. Jinak je dlouhé zhruba stejně moc a je ještě prostornější díky velké asfaltové ploše okolo. V tomto směru samozřejmě ale nikdo nenastupuje, protože se dostaneme jenom na Smíchovské nádraží, stejně jako tramvají. Pokud jste si všimli těchto betonových truhlíků, opravdu toto je místo, kam se jich většina z Prahy 5 přesunula, takže tuto oblast krásně rozdobují. A teď ještě zpět do historie. Ačkoliv trať na mostě vznikla 1927, tramvaj sem jezdila už o 2 roky dřív a právě tady bylo její obratiště. Dříve byl totiž význam této zastávky ještě vyšší. Do otevření metra B v roce 1985 zde mnoho autobusových linek ze všemožného okolí končilo a cestující dále pokračovali tramvají. Už od začátku to byla docela obyčejná smyčka, vydržela tu až do následujícího roku 1986, kdy byly všechny autobusy prodlouženy ke Smíchovskému nádraží. A teď zpět do přítomnosti. Když přejdeme Velkou Strakonickou ulici, potkáme ještě pár administrativních budov a pak se dostaneme k Vltavě. Pokud přitom využijeme tuto cestu dolů, přijdeme přímo k řece a k poslednímu nástupišti zastávky Lihovar. Odtud jezdí přívoz linky P3 na Veslařský ostrov naproti. Na rozdíl od jiných přístavišť je tohle integrováno do půjčovny lodiček. To ale moc změn pro cestující nemá, až na to, že se na noc pečlivě uzavírá dveřmi se zámkem. Ještě by se dalo vytknout označení zastávky, vůbec se nepodobá obvyklým označníkům pražské integrované dopravy a to mi nepřijde prakticky ani vizuálně hezké. A teď vše dohromady. Mně se tady líbí. Nejenom tady u přístavu, ale všechny ty části zastávky jsou hezké. Sice tam vůbec nic není, ale to nic vypadá dost dobře. A je tam hodně autobusů, a je tam vidět hodně kolejí a betonové truhlíky jsou taky hezký. 63%.